Letošní rok přidá k válkám, které jsme zdědili z minulého nebo dokonce předminulého roku, další stresující faktory. Víc než polovina lidí této planety žije v zemí, kde v roce 2024 proběhnou celonárodní volby a příznivci liberální demokracie se strachují. Volby jednoznačně nejzásadnější nás pak čekají ve Spojených státech. Vybírat se bude americký prezident. Profesor Oldřich Bureš, šéf centra bezpečnostních studií na Metropolitní univerzitě Praha, který přednáší také na Karlově univerzitě. Můj dnešní host. Vítejte, pane profesore, dobrý den. Dobrý den. A hezký den z plusu přeje Barbora Tachecí. Osobnost plus. Podle vašeho odhadu, pane profesore, bude letos čelit svět nějaké opravdu zásadní velké krizi? To se velmi špatně předpovídá, protože jak i ten minulý rok nám ukázal, do toho vstupují jenom, nejenom takzvané známé, neznámé, což třeba můžou být ty americké volby a jestli zvítězí Donald Trump nebo někdo jiný, ale i úplně neznámé, neznámé, což byl třeba útok, typ útoku na Gazu respektive, pardon, Hezboláhu a Hamásu na Izrael v říjnu minulého roku, který Dovolím si tvrdit, nikdo neočekával. A to pak vede ke krizím, které mohou skutečně být takového rozsahu, pokud dále eskalují, že těžko říci, jak se to vyvine. Tomu rozumím, ale kdybychom vycházeli jenom z toho, o jakých věcech víme v tuhle chvíli, co bude pokračovat, jaké volby přijdou, jaké nálady panují v Evropě a tak dále, tak kdybychom si představili, že nic z toho nedopadne dobře, tak to všechno dohromady by dalo na velikánskou krizi? Určitě z mého pohledu, z bezpečnostního, budou pokračovat ty krize, nebo z bezpečnostního hlediska válečné konflikty, což je více než tisíc obětí během jednoho roku. Které už probíhají, a některé z nich bohužel mohou eskalovat dále. Může to být právě ten konflikt v Gaze, po případě na Blízkém východě, pokud by přerostl do toho regionálního konfliktu. Jsou zde pak i méně mediálně známé konflikty, které ale na počet obětí a počet uprchlíků také bohužel s největší pravděpodobností budou pokračovat. Občanská válka v Sudánu, situace v Demokratické republice Kongo. Obecně by se dalo říct celý pás subsaharské Afriky díky vojenským půčům, které tam minulém roce proběhly. Podobně situace, řekněme, v Myanmaru můžeme jmenovat a souvisí to i s tom blízkým východem, situace v Jemenu. Takže těch konfliktů je bohužel poměrně hodně, a mnohé z nich mají ten eskalační potenciál. Tak ale na to jsem se právě chtěla zeptat. Jestli si myslíte, že jakýkoliv z těchto menších konfliktů má v sobě skutečně ten potenciál um, um, ovlivnit, dejme tomu, svět a zasahnout do světa tak jako ruská agrese na Ukrajině. Asi nejvíce se bude sledovat ten konflikt na Blízkém východě. Tam ta regionalizace, to znamená, že by Izrael musel bojovat na více frontách, ať už se Zboláhem, případně eskalace na západním břehu Jordánu, případně Hutiové z Jemenu a skrze ně pak zapojení Iránu, což by pak asi nevyhnutelně vedlo k nějakému zapojení Spojených států, je největší, byť zároveň je stále potřeba říci, že to úplně nevypadá, že kdokoliv z těchto aktérů. Úplně by měl zájem na té eskalaci, alespoň no, v té současné době, ale čím déle to bude probíhat, a to je problém těch konfliktů, tím větší pravděpodobnost eskalace je. A pak to, co jste zmiňovala na začátek, prostě jejich celkový součet. No, to znamená i z hlediska udržování nějaké mezinárodní bezpečnosti, mezinárodního řádu, a pokud to budeme stále stahovat na Spojené státy, co by takzvaného světového policajta jedinou super velmoc po skončení studené války, tak ta již delší dobu není připravena z toho vojenského hlediska vést ani dva regionální konflikty, na což po 90. léta, 90. léta první dekádu 21. století připravena byla. Takže otázka, kdy i by jí došla, někteří by řekli, že jí dochází už i ta kapacita věnovat pozornost všem konfliktům. A jiné multilaterální organizace, ať už je to NATO, a případně OSN mají buď to omezenou kapacitu, anebo díky už těm probíhajícím konfliktům jsou v podstatě paralyzovány. To všechno, pane profesore, co říkáte, co popisujete, nevypadá jako úplně skvělý výhled do letošního roku. A tak se zeptám úplně na tvrdo, když porovnáte ten rok, který právě skončil, s tím výhledem na rok letošní a bavíme se tady teď o bezpečnostní situaci světa v podstatě, tak si pohoršujeme? Tak pohoršili jsme si minimálně o tu erupci násilí na Blízkém východě, která jako není nová, periodicky se opakuje, ale přece jenom řekněme nějakých 10-20 let tam podobně velké erupci a násilí nedošlo. A tam vždycky bohužel ten potenciál té eskalace do toho regionálního, potažmo i globálního rozměru je, i proto dlouhodobě třeba na Blízkém východě jsou rozmístěny několik emise Spojených národů, které mají právě za cíl předcházet té eskalaci. Můžeme diskutovat, jestli se jim to daří, ale historicky tam byly právě rozmistovány s tímto cílem. Četlašem názory v západních médiích myslím o tom, že je vlastně velkým překvapením, že dosud na blízkém východě se z té akce. Odveta izraelská Hamasu za ten šílený čin, takže je s že se z toho dosud ta regionální válka nestala. Když to tyhle první měsíce drží jenom v tom pásmu, kde to je dnes, kde to bylo od začátku. To zní ale jako naopak docela optimisticky, ne? Zatím ano. Jak z mého pohledu skutečně té větší eskalace je potřeba říct, že jak na hranici s Lebanonem, tak ty útoky hudských rebelů, zejména po té námořní trase, ale čas od času i přímo na území Izraele jsou Oh můžeme je označit za menší intenzity, ale zároveň nemůžeme říct, že se tam neděje vůbec nic. Ale určitě jak Hezbollah, tak uh, ti hůjčtí rebelové zatím z mého pohledu nemají úplně zájem na nějaké větší eskalaci. Může to být i proto, uh, že v podstatě jsou to proxy aktéři Iránu a Irán je používá jako nějakou dlouhodobou předsunutou obranu a můžete je v zásadě použít pouze jednou, pokud jejich potenciál jak si vyplýtváte v nějakém konfliktu. Uh, byť to může být tedy za ten velký cíl ochrany nebo podpory palestinského obyvatelstva, tak pak vám budou chybět, až dojde na válku přímo s Iránem. Podívejme se teď na bezpečnost západního světa. A teď mluvím o Evropě, samozřejmě, a o Americe. Ty zlé předtuchy na bázi toho, co Donald Trump dosud prohlásil a jak se chová pro Evropu, jsou takové, že se klidně v případě jeho vítězství může stát, že Evropa tady zůstane v uvozovkách sama, což po těch dekádách amerického deštníku by pro ní byl šok. Co by se stalo? To je velká neznámá Donald Trump. Samozřejmě je svým způsobem neřízená střela, na rozdíl od toho prvního prezidentského období, kdy ještě neměl úplně poskládaný tým a možná sám nečekal, že ty volby vyhraje. Tak teď se na to skutečně pečlivě připravuje a většina analytiků očekává, protože by to bylo ještě, řekněme, silnější transakční chápání mezinárodní politiky, než to bylo z mého pohledu určitě by se na to Evropa minimálně měla připravovat. Je to nějaký scénář, který z hlediska bezpečnostního uvažování vždy se máte připravovat na to nejhorší a zde ta možnost, že Donald Trump vyjde z těch voleb vítězně reálná. A připravuje se Evropa? Z mého pohledu úplně zatím nepřipravuje. Asi stále všichni doufáme, že buď to dopadne jinak, anebo že Donald Trump v tom druhém období nebude, řekněme, tak velká neřízená střela ale z mého pohledu bychom se na to raději připravovat měli. Takhle, má Evropa za sebou minulost, a teď mluvím o letech a dekádách, řekněme, za sebou nějakou minulost, která by nám dovolovala být optimisty, pokud jde o samostatnost Evropy v zařizování vlastní bezpečnosti? No v oblasti té bezpečnosti je to skutečně problematické. Ty evropské integrační projekty s tím zápasí dlouhodobě od samých počátků, kdy bylo několik pokusů vytvořit nějaké evropské bezpečnostní společenství od roku 1993 máme společnou zahraniční a bezpečnostní politiku, ale z hlediska té akce schopnosti, ale i schopnosti, jak si najít v rámci Evropské unie, potažmu v celé Evropě, pokud do toho budeme počítat stále je Velkou Británii nějaký koncenzus, tak se to nevždy úplně daří, anebo je to nějaký minimální koncenzus? Víte, já už jsem o tom mluvila v našem ranním vysílání, když jsem promovala náš rozhovor. Kladu si otázku, jak je třeba ve vyspělé Evropě možné to, že pokud je o zbrojní výrobu, se kterou bychom jako Evropa chtěli pomáhat a měli pomáhat Ukrajině, tak vlastně evropské banky odmítají financovat, protože zbrojní výroba pochopitelně nepatří do té taxonomie, podle té taxonomie do těch zelených produktů. Takže my v tuhle chvíli, přestože už dva roky tady zuří nějaká ruská agrese, tak jsme ještě nepřišli k tomu, že bychom možná pro ty zbraně mohli udělat výjimku, když se tak válčí. Není to tak? Určitě, dovolil bych se tvrdit, že tady se mísí minimálně dva pohledy. Ten první, kterým směřuje asi ta vaše otázka, je to, že Evropa skutečně zatím není schopná vyzbrojovat nebo dodávat takové množství zbraní a nebo munice na Ukrajinu. A minimálně v případě munice třeba k tomu, čemu se sama zavázala, ten milion dělostřeleckých granátů. Je to proto, že ten zbrojařský průmysl v Evropě byl řekně, minimálně od konce studené války velmi omezen a teď rozvinout tu kapacitu nad to, že jsme vypráznili sklady, které jsme měli a to už jsme poslali většinově na Ukrajinu, je velmi těžké. Určitě je to otázka, kdo to má financovat. Banky by určitě tvrdili, že to je primárně vládní záležitost, čehož také za byla financována většina toho, co na Ukrajinu šla. Ale ten druhý možný pohled je, že ano, skutečně jsme tady byli zvyklí v Evropě dlouhá léta, že bezpečnost je samozřejmost, případně, že do toho příliš financovat nemusíme, případně, že nám to zajistí Spojené státy a proto možná nebo ne možná, ale určitě to nebyla taková priorita a dávali se a stále se dávají priority na jiné záležitosti. A konkrétně ta taxonomie nejenom environmentální, ale ten fenomén ESG governance, to znamená environmentální sociálně záhodné a nějaké udržitelné vládnutí a do toho ty zbraně prostě dlouhodobě nespadaly. Um. – Takhle, já přemýšlím jenom nad správnou formulací. Necítíte tady silný handicap západu v tom, co jsme popisovali, protože ruské zbrojovky byly v průběhu prvního roku válčení, ty už uzavřené byly znovu otevřeny, jedou tam tři směny, neustále sedm dnů v týdnu. A tady v Evropě jsme se prostě ani jsme v pohodě jeli rozdávání, respektive posílání na Ukrajinu věcí, kterou jsme měli a vůbec nikdo tady nepřemýšlel o tom, že to jednou dojde? Není to absurdistán trochu? No, asi je potřeba říci, že je výrazně jednodušší přepnout na tu válečnou ekonomiku, to znamená, že se skutečně převede ty civilní kapacity, řeknu obecně, výroba ledniček na výrobu děl v autoritářských režimech typu putinovského Ruska, než stále v relativně otevřených demokraciích, které v Evropě máme kde ty banky, ale i ty zbrojářské podniky potřebují mít právě nějaký dlouhodobější výhled, že pokud otevřou nové výrobní linky, tak skutečně budou mít kam co dodávat i v nějakém pěti, výhledu. To víme i z debat o České armády, že to není něco, co se dá realizovat za rok, za dva, ale skutečně je potřeba na to mít nějaký dlouhodobý výhled a rámec, že to bude financováno a bude to kam odebíráno. Plus také v těchto společnostech soukromé podniky jsou primárně orientovány ziskem a ne nějakou, řekněme, bezpečnostní záležitostí, která samozřejmě může být jaksi důležitá pro naše společnosti, ale ty podniky soukromé, a viděli jsme to je třeba v boji bank proti financování terorismu, si kladou otázku, proč by ty Klady měli nést oni jako ty soukromé podniky. <kly> Profesor Oldřich Bureš, šéf Centra bezpečnostních studií na Metropolitní univerzitě Praha, je můj dnešní host. Pane profesore, velkou bezpečnostní hrozbu, kromě těch amerických voleb. Pro Evropu v sobě samozřejmě nese ta smršť voleb i v jiných zemích, včetně evropských. Když dneska vidíme eh, ten trend eh, pokud jde třeba o um, Holandsko, samozřejmě, Slovensko, samozřejmě, Orbána, samozřejmě. Tak um, um, při dodržení té, této linky, respektive při tom, že tyhle jevy se budou teď objevovat čím dál častěji, to znamená, budou nastupovat spíše nacionalistické vlády než jiné, tak Ukrajina uh, má před sebou perspektivu opět neradostnou. Já se ptám jenom, do jaké míry eh, mohou ty evropské volby ještě pošlapat tu relativně malou pomoc, kterou dnes té Ukrajině Evropa, západní Evropa poskytuje. Je to určitě scénář, který je reálný, byť vidíme třeba z nedávných výsledků polských voleb, že není úplně nutné, že populisté vždy a za všech okolností budou vítězit a nebo se u moci udrží, ale ta pravděpodobnost, že alespoň v některých těch evropských volbách výrazně posílí, případně, že posílí natolik, aby se dostali do vlády a potom, že by to mělo nějaké dopady na to, jak moc a zda vůbec budou ochotni minimálně po té vojenské stránce pomáhat Ukrajině, je reálná. To je bez diskuze. Jak to dopadne, ty volby občas, nebo většina z mého pohledu politologů, volby nepředpovídá úplně přesně. Týká se to i těch amerických voleb, takže jaksi optimistická překvapení jsou možná, ale zase ano, z bezpečnostního hlediska bychom se měli připravovat na ty horší varianty. Ale když se podíváme, pane profesore, jen na tu finanční stránku věci. Tak teď ty ušetřené v úvozovkách, takzvaně ušetřené peníze za ty náklady na zbraně pro Ukrajinu, ale ty přece v momentu, kdy Ukrajina prohraje, tak se znásobí na to, aby se chránila ta nová hranice. Není to tak s Ruskem? Určitě z mého pohledu ano, ale je potřeba říci, že to není nutně pohled, který minimálně tak urgentně vnímají všechny členské státy třeba Evropské unie. Můžeme velmi zjednodušeně říci, že čím dále geograficky, ať už na jich nebo na východ, pardon, na západ od hranic Ruska se ty členské státy nacházejí, tím méně, řekněme, senzitivně a urgentně tu situaci na Ukrajině vnímají. My retoricky určitě ano, ale státy jihu rozhodně mají více možná řekněme obav z bezpečnostní situace v Magrebu a případně, a případně v Africe obecně. A státy, které jsou blíže blízkému východu, se více obávají, řekněme, předůstání a dopadu těchto konfliktů, než toho, co se děje na Ukrajině. Takže Bohužel, i v tomto pohledu v podstatě ta Evropská unie, je taky si řekněme, zmenšením toho světového pohledu, kdy sice pro nás to je z pohledu České republiky, Skandinávie, po Baltských zemí, konflikt číslo jedna, ale pro mnohé další státy je to, bohužel a vracíme se k tomu, co jsme zmiňovali, jedna z mnoha krizí, jedna z mnoha válečných konfliktů. Přesto můžete. Váš hm. analytický výhled, pokud jde, O rusko, ruskou agresi na Ukrajině pro letošní rok je jaký? Já se obávám, že to bude v podstatě pokračování toho, co už tam vidíme teď. Co znamená nějaká patová situace, kdy ani Ukrajina, ani Rusko nemá dost, zejména těch vojenských, logistických, ale řekněme i těch, řekněme, motivačních kapacit na to, aby prolomili ty už velmi dobře připravené obrané linie. Obrana je vždycky snadnější než ten útok a ani jedna strana momentálně prostě nemá z mého pohledu a dovolím si tvrdit, že nebude mít, pokud se něco neočekávaného nestane, a po většinu příštího roku kapacitu, aby tu situaci zvrátila na bojišti. Pokud jde o migraci, mě by zajímalo, jestli bezpečnostní analytik vašeho typu vidí v migraci, ať té, která už proběhla, nebo té, která má potenciál, teprve proběhnou. Jestli to berete jako bezpečnostní riziko nebo ne? Minimálně z dvou pohledů určitě ano. Ten první je, že mnoho těch uprchlíků, případně migrantů, odchází z těch států, které jsou buďto konfliktní, anebo postkonfliktní, to znamená, nepodařilo se úplně vyřešit. Ty konflikty, byť ta nej, nejakutnější fáze už mohla skončit. A ta druhý je pak více dopad v těch, řekněme, cílových zemích, to znamená i v Evropě, včetně i České republiky, kdy prostě migrace je velmi polarizující téma, a téma, které také dle mnoho analytiků, je takzvaně sekuritizováno. To znamená, ať už v lepším nebo horším slova smyslu je to vydáváno za bezpečnostní hrozbu, která ohražuje i ty státy, řekněme třeba členské státy Evropské unie, ať už skrze, ať už skrze argumenty, že se mohou sem dostat potenciálně členové teroristických skupin, a případně, že to prostě narušuje nějakou sociální, politickou, kulturní kohezi těch společností, do které, když přijde velké množství občanů cizích států, často je z velmi odlišných kultur, tak je velmi komplikované, je v, zejména v krátkém čase spolehlivě já dobře integrovat. Víte, já už jsem o tom včera mluvila s profesorem Petříčkem, který byl mým novoročním hostem. A teď se budu ptát na váš analytický pohled na věc. Jak perspektivně si myslíte, že státy vyřeší ten konflikt mezi solidaritou směrem k migrantům a zároveň s odpovědností? za bezpečnost vlastních občanů. Mám pocit, že se tady dějí jakoby současně samozřejmě dvě věci, které jdou ale proti sobě. Lze z toho s pocitem nějakého jakoby plnění solidární cti a, a zároveň péče o vlastní občany. Lze z toho nějak vybruslit? No, je to velmi komplikované. Je to o to komplikovanější, čím větší ty migrační vlny jsou, A to znamená, čím větší počet migrantů přichází po velmi časově omezené období. A jaká je, řekněme, nějaká absorpční kapacita těch společností, do kterých přicházejí. A plus jaké integrační modely jsou zvoleny na to, aby se z těch migrantů staly řekněme, občané nebo členové společností, do kterých přicházejí. A zde mnozí i z hlediska toho bezpečnostního poukazují, že se to v mnoha evropských státech, pokud vůbec nějakém, úplně nedaří. To znamená, že ty různé integrační modely nevytvářejí, řekněme, nové Francouze, nové Němce, ale stále zde máme druhou nebo třetí generační potomky imigrantů, kteří nejsou zcela, někteří tak by řekli, vůbec integrováni. To jsme ostatně viděli, jak se hezky česky říká live. Na těch demonstracích pro palestinských, kde celkem otevřeně, neříkám všichni, to vůbec ne, ale část z nich pod společným praporem volala bez pochyby po zničení státu Izrael. Myslíte si, že tohle, co se odehrávalo v západní Evropě v souvislosti s touhle akcí, že to je silným impulzem? Pro Evropu se k tomu problému migrace postavit jinak? No, úplně bych to tak neviděl. Evropa se s tou problematikou migrace potýká dlouhodobě. Je potřeba také říci, že z toho ekonomického hlediska evropské populace stárnou a nějakou míru migrace potřebují na rozdíl od tradičně migračních států, jako třeba Kanada, se jim nicméně nedaří dělat to, co právě třeba v Kanadě, kterou jsem se zrovna nedávno výzkumně právě ohledně migrace zajímal, a to je, že vlády jsou schopné dlouhodobě prezentovat a skutečně realizovat migrační politiky, které za prvé jsou selektivní a za druhé jsou vnímány občany toho státu jako takzvaně pod kontrolou. To znamená, že víme, kdo k nám přichází, můžeme si do určité míry vybírat, kdo k nám přichází a jsme schopni je integrovat. A to se z mého pohledu ani v jednom z těch aspektů, které jsem teď jmenoval v Evropě dlouhodobě nedaří. Mimochodem mě to připomíná to Informači, jak jedním z argumentů Británie pro Brexit bylo, že budou kontrolovat mnohem více, než hmm. je v Evropské unii možné kontrolovat přísun uprchlíků, aby za první brexitový rok byli nuceni přijmout mnohem víc uprchlíků, než kolik jich přijali za dob členství v Evropské unii. To je taková malá pikantérie. Ano, jako velká Británie je dobrým asi příkladem toho. Toho dilematu i z hlediska toho, že Británie prostě potřebuje migranty, nejenom ty uprchlíky, ale ekonomické migranty, aby prostě vykonávali povolání, které normální Britové již dlouhou dobu vykonávat nechtějí. A dalo by se říci, že východní Evropané byly nahrazeny migranty z jiných částí světa. Um, – um. To, co avizují jednotlivé státy, typu Francie, Německa, to znamená zpřísnění té migrační hmm. politiky, vidíme už tady konkrétní kroky. A nebo to je zatím všechno ve sféře, jakých si budeme to muset vymyslet v úvozovkách. Tak některé kroky určitě realizovány jsou. Asi otázka, jestli jsou dostatečné vzhledem k těm počtům těch migrantů, kteří stále do Evropy míří. Na tom příchadu určitě třeba posílení kapacit i na té Evropské unie Frontexu, respektive jeho nástupnické organizace, která má za úkol pomáhat těm státům, které mají chránit tu externí šengenskou hranici. A dlouhodobě se diskutuje v Evropě o zpřístění tzv. návratové politiky, to znamená lidé, kteří ty žádosti o azyl reálně byly odmítnuty, aby skutečně byly vyhošťovány. To je také jak řekněme z politického, tak z logistického hlediska velmi komplikované. V Evropě se to dlouhodobě příliš nedaří. Takže nápady, jak, co, případně konkrétní opatření často jsou. A řeknu na papíře, ale jejich implementace no, často vázne. Profesor Oldřich Bureš, šéf centra bezpečnostních studií na Metropolitní univerzitě Praha, který přednáší také na univerzitě Karlově, byl můj dnešní host moc děkuju. Děkuji za pozvání a všechno nejlepší do nového roku. I vám a hezký den přeje Barbora Tachicí.